Takže, ahoj, já jsem Marek a teďka bych vám chtěl ukázat, jak postavit Minecraft panáčka z Lega. Takže, budeme na to potřebovat toto a toto. Takže, jak začneme? Začneme takhle. Takže vezmeme si tohle, připojíme to takhle k tomuhle tomu. Sakra. Tak. Dobrý. Tak. Takhle. A nebo do prčic ne. Ne, tak ne. Já jsem to popletl. Tohle. A tohle. Takhle to hezky k sobě spojíme. Tak. Čekat. Bože, to jednou rukou je to těžký. Dobře, tak. A teďka k tomu připojíme tady tuhle tu součástku. Tak. Takhle. Sakra. Tak. Teďka vezmeme toto. No tak, máme tady toto. Teďka vezmeme tady tuhletu součástku z Lega. Připojíme ji takhle k tomu. Teďka vezmeme ještě jednu tady tuhletu. A dáme ji zase sem. Sakra. Tak. Teď vezmeme tuhletu součástku. Připojíme ji sem. Teďka toto. Takhle. Takhle. Tak. Takhle. A. Dobře. Takhle. Sakra, nějak mi to nedrží. Počkejte. Tak, dobrý, už to mám. Už to jak si drží, to je dobře. Tak, dívejte, takže už máme to tělo. Teďka vezmeme tady tu součástku. Vidíte, tak. Připojíme ji hezky semka. To bude krk. Tak, počkejte. Tak, jsem zpět. Byly menší potíže, ale to už je za náma, takže dobrý, máme toto a i s krkem. Teďka vezmeme toto a připojíme to k tomu krku. Tak, počkejte. Dobrý. Tak, máme toto. Teďka poslední součástka. Tahletka. A připojíme ji sem. Tak. Vidíte? Máme hotovýho Minecraft panáčka. No. Tak. Super. Konec se mě to podařilo. Tak. No. Takže dejte like, popřípadě odběr a díky, že jste se podívali na tohleto video.